V neděli 17. září proběhl v partnerském městě Tachova, německém Bernau, českobavorský kulturní festival s názvem Festival bez hranic. A je to v podstatě taková zrcadlová akce k již proběhlému dni pro Tachov, který se konal v červnu v Tachově. Je to poněkud menšího rozsahu, ale myslím si, že taky zajímavé tím, že jsme zařadili do programu různé soutěže, tak myslím, že to je divácky poměrně zajímavé. A pořádáme právě ve spolupráci s První pěší tuto akci my jako spolek Via Karolina za finanční podpory Evropské unie z dispozičního fondu. Festival bez hranic probíhal přímo před historickým parkem Bernau. Samozřejmostí tak byly jeho prohlídky. Mimo to bylo pro návštěvníky připraveno několik prezentačních stánků jak z německé, tak české strany. Jsou zastoupeny například město Tachov, Muzeum českého lesa v Tachově, z německé strany Hornofaldský les nebo Lázně Sibylenbad. Taky tu máme jeden velký stánek sportovního střediska Silberhütte, kde si člověk může i vyzkoušet střelbu z biatlonové malorážky. My samozřejmě, protože spravujeme i informační centrum, tak jsme s informačním centrem vyjeli za hranice, ne tedy všedních dnů, ale za hranice republiky, protože jsme i kamarádi, tak samozřejmě se chceme prezentovat i tím, co Tachov a okolí nabízí. My jsme tady dneska hlavně proto, aby jsme zvali do našeho muzea, protože Bernau je kousek za Humny a je to blíž než kamkoliv jinam. Ale aby to bylo zajímavé, tak tady máme takový speciální fotokoutek, máme tady pro děti možnost vyrobit si drobnou dřevěnou dekoraci, protože bývali jsme městem dřevěných perel, tak má to takovou souvislost. Kromě toho nabízíme také české a německé občerstvení. Speciálně teď přes dobu oběda máme na německé straně v nabídce speciální houbovou polévku, která se podává s bramboráky a potom také hovězí pečení na pivě s knedlíkem. My tady máme postavený náš trampský vojenský stan, kde je malá výstava o českým trampingu. Zároveň tady máme takový méně tradiční český jídla, brambory v ohni, buřty na ohni, kotlíkový guláš, utopence a podobně. I na tomto festivalu se samozřejmě soutěžilo. Celá soutěž se skládala ze 4 disciplín a na vítěze čekala velmi chutná cena. Účastní se všech těch soutěží 4členné týmy, 4 z české, 4 z bavorské strany. Takže město Tachov bylo osloveno, aby dal dohromady 4členný soutěžní tým, takže jsme udělali tým ve složení já jako místostarosta města, paní radní Braunová, pan zastupitel Hruša a pak jsem vzal ještě svoji přítelkyni na doplnění, protože jeden zastupitel vypadl na poslední chvíli. Budeme soutěžit v přetahování lanem, budeme soutěžit v valení valíku slámy a budeme soutěžit taky v držení tupláku na čas a v pití piva na čas. Určitě máme postavený 4členný tým a budeme tady bojovat o první místo. Wow! Tak podpořte ještě Matouše a další. Chtěli jsme podpořit tady Matouše, aby bylo co nejvíc týmu a vyhrál to nějaký tým z Česka. 257, 258, 259, 3. 3 minuty, 7 minuty, 8. Kdyby jsem měl dělat jenom jednu disciplínu, tak bych si vybral držení tupláku. No, nemůžu říct, že bych se těšil na nějakou disciplínu nejvíc, já si myslím, že celý to bude super. A jinak si myslím, že nejvíc si věříme asi na exování piva. 17.15, pití piva na čas. Vítěz vyhraje sele a sud piva. Druhé místo je sud piva, třetí místo je menší sud piva. Soutěž ovládli hasiči z Bernau, první pěší obsadili krásné druhé místo a pořadatelé spolek Via Karolina skončili na místě bronzovém. Všechny týmy i diváci si užili mnoho zábavy a festival byl tak velmi úspěšný.